Ale teď už tedy dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Ivan Kytka. Dobrý večer, tak pane Kytko, vy jste Británii a konkrétně v Londýně hodně dlouho, že jo? Přes 20 let, ne? Skoro 30, no. Skoro 30 let, já jsem chtěl být decentní, jako aby to nevypadalo. Podívejte se na ty šediny tady. Já vím, no tak podívejte, to mladý nezajímá. Ta vaše zkušenost tady je cenná, že jo? Vy jste pracoval řadu let pro BBC, pro, nežív, v Česku, pro českou BBC, ne? V Anglii tady, pro českou BBC. V Anglii, no. Pro českou BBC, pak pro BBC News tady. Mm-hmm. A vlastně máte ohromnou zkušenost s těma médiama v rámci vaší zkušenosti, jaksi novinářský. A to jsem se chtěl, tak co tomu říkáte? Ono se to vlastně trošku celý rozvrací. Ten obor, mediální svět. Mediální svět se mění, news. No. No, fake news. Fake presenters. Podívejte, jsou dvě skupiny lidí a každá ty zprávy, které tam ty považují za pravdivé, označuje za fake news. A ty druhý zase říkají, to jsou vaše fake news. Takže ono dneska je těžký zjistit, který jsou fake news, protože ty společnosti se jaksi v tom neshodnou. A nevím, nakolik je to v Británii, ale vidím, že i tady má, i BBC má někdy problém, že jo? S fake news. No s fake news a s tím, aby byla jaksi řádně veřejnoprávní, protože tam je ten problém být veřejnoprávní, to je velký zadání, že jo? A BBC je svým způsobem jaksi vzor toho, jak to má být, ale myslím si, že i v tom, i tady se to projevuje, ne? Tak určitě bylo to v té kampani před Brexitem, vlastně tak před referendem, no. Tak se zjistilo, že různé firmy zneužívají a využívají informací, pokud máte facebookový účet a podle toho vám pak posílají reklamu, abyste volili tak či onak. A dokonce i teď před tím hlasováním, které bude v parlamentu, tak znova investují asi 100 000 liber do toho, aby ovlivnili hlasy, ale já si myslím, že pokud posluchači a diváci používají zdravý selský rozum, tak fake news od té skutečné dokáže ještě stále rozeznat. A ono je to také trochu problém školství. Britské školství vychovává velice cílevědomě ke kritickému myšlení. Tam můžete kritizovat ředitele školy, učitele školy, nic se vám nestane. Zkusil jste to v Čechách někdy? Takhle. Pane Kytko, já mám klasický rudoarmějský školství, čili já jsem nevzdělaný hňup, skutečně, a do mě rvali 13 let lži hlavně. A ruštinu? Ruštinu se nepovedlo. Tím ve mně pevně zabudovali odpor k cizím jazykům. Mí dva synové, teda takhle, toho třetího jsem tak nesledoval, protože to je ten nejstarší, to je ten, co se přihlásil poslední, ale ten taky. Tak ty tři synové mají vlastně podle věku čím dál míň, ale komunistický základy, základní školu a tak dále. A nejmladší Jáchym ne. A ten dokonce studoval v Česku britskou školu, u který já měl podezření, že to je jenom snobský název pro nějakou školu, která tahá z otců prachy. Tak a si to můžete dovolit? Můžu si to dovolit, ano, já jsem si říkal, ale znám lepší věc. A jsem si chtěl koupit plachetnici původně, ale tak zase máte plavčíka, který na ní bude takhle, mluvit anglicky. Než mi došlo, že s tím mořem to v Česku není taková pecka. A na slapech je to zakázaný kvůli bezpečnosti důchodců, který chtějí plavat v klidu a pomalu. Ale tam jsem pochopil, že to školství je jiný britský. A tam jsem to pochopil důrazně, ale ve prospěch teda výrazně britského školství. Tak ono má taky svoje problémy. No, to věřím. Teď zrovna vyšlo najevo, že například to, co by asi čeští učitelé nepřenesli, že musí uklízet po žácích záchodky o přestávkách, nebo Ty učitele? To ale nádherný, to jsem ani nevěděl. Protože školy nemají rozpočty na to, aby zaplatili řádnou uklízečskou směnu, no, takže ne, a řekněte mě, když člověk tady žije tak dlouho jako vy, já mám rád takový ty úplně nesměrodatný, neobjektivní, ale jak se to rádo říká, jaký jsou, já nevím, Angličani v tomhle a onomhle. Nedá se to brát nikdy vážně, ale jsou to takový hospodský řeči, který si rád poslechnu. Co třeba, jaký jsou Angličani jako podle vás třeba řidiči?
Jako řidiči jsou, no. Ono záleží, já strašně nerad generalizuji jako novináři. Jako... No to teď budeme generalizovat právě. Teď si jako uděláme takovou šunčičku, že budeme úplně nevyvážený, neobjektivní a já říkám dopředu, to jsou naše takový dojmy jenom. Všeobecný pocit řízení na anglických nebo na britských silnicích, že jsou tady řidiči slušnější, předvídatelnější, ohleduplnější a tak trochu myslí za vás, takže... A jako předvídavější, ale... ohleduplnější než kde? Než jinde v Evropě. Jo. Mm-hmm. Ale na druhou stranu... Na druhou stranu se tady nepředjíždí skoro, když jedete po venkovské silnici, no. Po státní silnici a dostanete se a za někoho, kde jede, no, protože z ohledu plnosti vůči tomu řidiči, no, který by mohl jet proti vám. Tak a musí jet rychlejš, když jedu za ním já třeba. No tady se respektuje, že každý má nárok na svou rychlost. No tak já chci jet rychlejš. Ale víte co, já tu anglickou povahu docela rád zkoumám na svých sousedech. My bydlíme v takovém konvertovaném domku. A v nejvyšším podkrovním patře v tom luxusním bydlí operní zpěvák. Anglické opery občas doma zkouší, takže vlastně máme zadarmo produkci. On teda není solista. To nahrávejte, mohl byste to vydávat. To je trošku na obtíže, on je ve sboru jenom. Jo. Takže já vlastně dostávám jeden z 10 hlasů v mužském sboru. A je velice nepraktické jako Angličan nebo jako operní zpěvák a tuhle mě přistihlo. Já občas mám doma takovou rutinu, že každý pátek, než začne víkend, tak vyluxuju. To děláte vy? To dělám. Ježiš, to se tady na tom takhle až. Půl pátý odpoledne vždycky vytáhnu vysavač. A... To mně přijde jako diskriminační, ale nevadí. Ne. To, my to máme doma tak rozdělený. Jo, a každý pátek to děláte? Každý pátek, kdybyste se mnou chtěl telefonovat od půl pátý v pátek, tak se mě nedovoláte, protože... A vy neumíte A vy neumíte telefonovat při luxování? Možná se to kvůli vám naučím. Takhle musíte mít novější lux, co tak neřve. Jestli máte nějakou plečku, která dělá kravál, no tak to nebude, ale... To víte, on se člověk naučí tady být taky konzervativní. A já jsem, když jsem doluxoval, tak jsem s tím cylindrem z toho vysavače šel dolů do popelnice, aby ten prach tam nebyl přes víkend, aby jsme měli doma čistý. Vy jste takový puntičkář, no. Čisto vyluxováno, hygienicky a... Pardon, ho měl někdo přijít na návštěvu nebo co? No ne, šel ten soused, šel domů. Jo, takhle. V tu chvíli a já tam vyklepávám ten cylindr do toho, do té popelnice, aby to moc nelítalo kolem, jako s ohledem na životní prostředí a na sousedy a tak dále. Jo, na to jste myslel přitom? Takhle jsem přitom přemýšlel. A ten soused... Vy jste jako filozoficky založený. Ten soused šel kolem mě a slyšel to bouchání z té popelnice, jak to vyklepávám. Taky mě takhle ten operní pěvec přišel, nakouk mi přes rameno a říká, velice kvalifikovaná práce. Odešel, otočil se na mě, říká, kde jste se ji, prosím vás, naučil? Se vás zeptá? Protože víte, co on má v tom horním patře, on má uklízečku, tak on to nikdy nepotřeboval jako se naučit. Ale zdá se mi divnej teda trošku. Ale měl jsem tam, baroky jsme tam měli Brazilce a to vám bylo to. Jo? Já v pátek luxuju a... Zjíždí se brazilská party z celého Londýna. No, to je krásný. Já už vím, že se 2 noci, 3 noci nevyspíme. Protože... Že bude samba! Rio! To byla samba 3 noci a z toho ty marihuany ze spoda. A tak... Já to teda jako neznám ani, ale říkají lidi, že... Takhle, tak to jste cítil doma, ale jenom, že vám je dobře, ne? Takový sladký to. Sladký, no. Sladký život začne, jako. No a volám teda svýmu nájemci, jako majiteli domu a říkám, Johne, to takhle jako dál nejde, my už se tady měsíc nevyspíme. A on říká, no tak když si taky jednou přišel do Anglie a musel se to naučit, jak se tady žije a tak dále, tak jim dej čas a oni si taky zvyknou. Zvyknou. Nebo prvních 50 let a pak už. Pak už budete tančit s nima. Asi tak to bylo, no. Takže mně se na Londýně líbí, jak ta společnost je multikulturní. Zatímco vy musíte, nebo ze středu Evropy se musí cestovat do světa, tak ten svět vlastně tady za váma přijde. Vy máte specifikum tady skutečně, nejen Británie a Londýna obzvlášť, jo. Takový město další už zas moc není. New York určitě. Já vím, ale v Evropě třeba tohle Paříž a tam se to tak nedaří.
a pak už to jako jde rapidně dolů. To je taky věc britské historie a podobně. Ale vy mluvíte o těch Brazilcích, ale ten Brazilec si zase mohl stěžovat, že každý pátek je nesnesitelný, jak luxujete. Já jsem luxoval od 4 do 5. To je jedno, každý pátek. To začnete mít fobii, už začne za chvíli. A žijete celý pátek, no a už jedno. Víte co, abyste mě nebral nebo obecenstvo za nějakého suchopára, tam u nás v té čtvrti nebo v té ulici, tam je obvyklý pořádat zahradní párty, když no. je hezký počasí, ale je slušnost. Tak to skoro není, ne, ty párty. Je slušnost vám dát do poštovní schránky cedulku, jo, pořádáme párty 22.00 až 2.00. Pokud máte zájem a pokud jste v kondici, tak můžete přijít a my budeme rádi ve vaší společnosti. Jo, čili vy jste trošku uražený, že vás nezvali, tak jste si stěžoval, že vám dělají brazilský bordel a nemůžete v klidu luxovat. Ale tak je pravda, že to, co se děje třeba v Londýně v rámci ubytovávání, bydlení té tradice s nemovitostmi, jak si... No tak to taky, to se jaksi s dovolením s Českem srovnat nedá. Že? Ale taky máte, máme my začínáme, Airbnb, ne? Přece? No já vím, ale tam se všichni teď tváří, že Airbnb je nějaká zlodějna. Hmm. Že tam se to nedaní. Většina těch, co o tom informují, o tom nic neví. To je takový český zvyk, nevím, jestli to znáte. U nás rádi novináři píšou o všem, protože zhruba všemu stejně rozumějí. To znamená nijak, kromě výjimek teda. A tak oni to popisují, ale Airbnb jako vám pošle výpis všech příjmů a teď už se dohodli se státem, že mu to odevzdá, já nevím co všecko. Ale je to začátek v Česku, tak tam taky nebyl kdo by co pronajímal, tam se čekalo v družstvech nabitý 40 let, že jo. To nebylo Airbnb, jo. Tak mohl jste si své pomocí postavit v tom družstvu, já jsem si třeba takhle postavil. Vy jste si jste byl tenhle ten, co si stavil, jo. Já ne, to bylo odporný, i ta kolektivní činnost. Aha. Jo, bylo. Jardo, podej tvárnici a pivko. Jako proč? Jako já si chci žít individuálně? Takhle, vím, že se říkalo, když chcete mít šanci pro děti mít byt, takže pro vnoučata je dobrý, aby se děda přihlásil do družstva. A že za těch 40 let by to na ně mohlo dojít. No. Tak tady v Londýně to máte teďka tak, když chcete něco koupit, tak musíte začít teďka šetřit pro třetí generaci, která přijde, no, pro čtvrtou, která přijde to po myslím, vás. Že nenašetříte. Ono to jde tak nahoru, že se to nedá stihnout. No tak my budeme mít Brexit, tak možná leckdo odjede a kdybyste myslíte, chtěl, že se udělají tady... volný cimry, že budou nějaký. Kdybyste chtěl něco pronajmout tady časem, tak to zkuste po 29. březnu, to už je za chvilku. Tak... To je a mě baví, jak se to začíná být takový vzrušou. Ono to no, začíná to být jako taková britská detektivka. No, už se předzásobujem. Jo. Fazole, toaletní papír. Ale on každý asi co si typuje, že dojde. Že nebude, no. V tom by Češi mohli dělat odborný poradce. Bez Brexitu. No, ale tak já jsem sám už vlastně zvědavý jenom na to, co vůbec bude, že jo. A je to teda opravdu vyšponovaný, že to má takovejhle napínavý průběh teďko. No. Upřímně řečeno bych řekl, že bych to do Británie neřekl, že to takhle bude probíhat. Ale je to já taky ne, no. Já bych si byl myslel, že už všichni budeme vědět, kam vykročíme. Že to bude systematicky všechno, no. Jednotlivé kroky. Ale víte co, oni Britové vlastně nikdy té Evropské unii pořádně nerozuměli historicky, takže vlastně, když začali vyjednávat, tak si museli učit úplně ty základy, které ty naši vyjednávači. Bylo zajímavé, že velice populární tady byli ti čeští ministři pro Evropu, nebo jakou mají státní tajemníci pro Evropu, tak byli často na BBC a ti moderátoři se od nich učili, jak vlastně Evropská unie funguje. Jo, tak já to trošku chápu. Já jsem o tom taky si čet, že Británie byla zvyklá vyjednávat s každým zvlášť vždycky a tady vlastně najednou musela vyjednávat s administrativou, prostředníček, která zastupuje všechny, což je pro ně asi nezvyklý, ale tak co bude, každopádně to bude asi dobrodružství, ne? A vy máte doma něco jako už naskladněného? Můžeme se dohodnout? A vám můžu ten hajzel papír poslat, když to... Tak si pospěšte, aby to bylo bez cla, protože... Ne! A i pak to clo nebylo dražší než to. Pane Kytko, clo bude vaše starost. To vám jenom naúčtuju. Teď se podívejte na banky. Nejenom
tady všechny sídlají v Londýně, jak je zvykem, a jedna má malér vedle druhý, nedávno jsem to dával tady všou, německá, HSBC tady, každá, jedna prala prachy za drogy, druhá podváděla, třetí tohle a končí to těma velkýma skandálama. No my jsme takový nenasytní, včetně těch bankéřů, no, že tak máme rádi hodně peněz. No. Ale tak vy si uděláte radost jinak než penězma taky, ne? No při tom luxování, nebo taky mají nádobí. Ne? Máte nádobí, byste teda jako ultrakonzervativní. No my nemáme myčku, takže ona to je nezbytnost, když nemáte... Prosím, a proč nemáte myčku? Jste no, takový ekologové? Jako? Ne, na to potřebujete souhlas majitele toho bytu a my máme takovou gentlemanskou dohodu, že já ho nebudu příliš často otravovat myčkou nebo vysavačem. Prosím, jak dlouho tam bydlíte? 15 let. No. Vám přišlo blbý, vy jste tam takhle krátce si říct o myčku. A to je... No to už nebudete potřebovat, no... To je ta anglická slušnost, víte, které si to taky naučíte, tak jako trošku pomalu. Tohle je zrovna oblast, kde bych se na tu slušnost ani nemůžu najít slušný slovo, jak to říct, co bych si mohl dělat. Umíte vypípnout. Vysral bych se na to. Ivan Kytka.